Je to závod, o kterém každý tvrdí, že ho musíte aspoň jednou za život absolvovat. Challenge Roth je jednou z ikon světového triatlonu. Je to tak speciální závod. Prostě nedá se to porovnat s ničím, co jsem zažila. Tady závodila spousta legend a zapsali se do historie. Je to víc než závod, je to zážitek. Vítejte u ohlédnutí za Challenge Roth 2019, 36. ročník tohoto tradičního a legendárního závodu. Je to triatlon z kategorie Ironmanu a na programu je tak pořádná porce kilometrů ve vodě, na kole a samozřejmě na nohách. 3,5 kilometrů plavání, 180 kilometrů na kole a potom maraton. Každý rok se toto bavorské městečko stane hlavním městem triatlonu. Tisíce fanoušků se přijedou podívat na toto legendární klání. To se koná od roku 1984 a v minulosti zde byly sepsány neskutečné příběhy. 36. ročník slibuje, že nebude výjimkou. Je zde světová špička. Jako třeba Belgičan Bert Arnouts. Ten se stal stříbrným mužem posledního mistrovství světa Ironmana. Na tento závod má fantastické vzpomínky, když jej vyhrál v roce 2017. Já jsem tady byl poprvé před 2 lety a bylo to něco úžasného. Od začátku až do konce. Nejenom ten samotný závod, ale vůbec atmosféra města a samozřejmě fanoušci. No a když vyhrajete, tak je to tím lepší. Myslím, že to je závod, který si opravdu zaslouží silné pole účastníků. Rád závodím s těmi nejlepšími a jsem velmi rád za to, že mezi muži tady bude silná konkurence. Strašně se na to těším a nemůžu se dočkat. Jenom ty pocity, které máte během závodu a těsně po něm, to je něco, co se nedá popsat. To je to, proč tady jsme. To jsou ty momenty, které tvoří závod. To je to, proč trénujete každý den. Také ženy sepsaly působivou startovní listinu. Bude zde Lucy Charles Barclay z Velké Británie, která do svých 25 let už získala několik medailí na Havaji. Její plavání by mělo být hlavní předností. Loni jsem absolvovala svůj první rod a byla jsem druhá o 9 sekund. Věděla jsem, že na to mám od začátku, chtěla jsem vyhrát, ale proto jsem tady. Chci to vítězství získat tentokrát. Máme zde mistrovství světa v koně, ale atmosféra, jako je tady, tu prostě nikde jinde nenajdete. Když běžíte v koně, tak tam jsou oblasti, kde není ani noha a tady jsou všude po trati stovky fanoušků. Je to něco opravdu mimořádného. Solar Hill, to je nepopsatelná záležitost. Tam dostanete okamžitě husí kůži, musíte se smát od ucha k uchu. Něco takového jsem nikdy neviděla. Myslím, že to bude opravdu dobrý závod, ale bude určitě hodně těžký. Nezáleží na tom, kdo proti vám stojí, musíte ze sebe vydat maximum, ale čím více lepších závodnic, tím lépe, takže se na to moc těším a doufám, že to bude dobrá show. Nebude to jenom o profesionálech, v poli bude celá řada hobby závodníků, nebo chcete-li i veteránů. Jedním z nich je Rainer Cordes, který se zúčastnil tohoto závodu už 27krát. Kromě 2 ročníků, kdy jsem se zranil na kole, jsem pokaždé dokončil. No a ten pocit, když jste v cíli, kdy to prožíváte, vychutnáváte si tu atmosféru, to je něco úžasného. Je to obrovská oslava a nic na světě se k tomu nedokáže přirovnat. Tenhle závod, to je jedna velká rodina. Na začátku jsou tisíce lidí, kteří vám fandí, a to jak podél kanálu, tak také vedle běžecké trati, na tom nezáleží. I když jste poslední, tak vám drží palce, proto je tenhle závod tak speciální.
Tento ročník bude pro Rainera opravdu výjimečný, a to z toho důvodu, že se rozhodl do něj vstoupit bez ohledu na to, že jej krátce předtím opustila jeho žena. Mým hlavním cílem je prostě dokončit. Já jsem před 5 týdny přišel o svou ženu, ale chci být v cíli. Ráno před startem se počasí pořádně nahňovalo. Přesto nikdo nestrácí pořádný elán a chce se vypravit do závodu. Začíná se plaveckou částí, a to na kanálu spojujícím Mohan s Dunajem. Teplota vody je lehce nad 24 stupni a měla by to být slibná úvodní část. Závod začínají muži. Je to tady úžasné, je tady 7 borců z nejlepší desítky v Havaji, navíc Andreas Dreitz, Andy Becherer. Pole je úžasné, bude to obrovská bitva. Plavání je tady prostě skvělé, je to kanál, takže se nemůžete ztratit, prostě vyrazíte a pak se vrátíte. Nejsou tady žádné proudy, žádné vlny, orientace je jednoduchá. Je to, jako byste byli v obrovském bazénu, vypadá to skvěle. Jesper Svensson má jasný cíl, chce už po plavecké části držet náskok. A tak nastoupil proti silným konkurentům Bradenu Karimu, Andymu Pocovi či Daveu McNamevu. Ostatní nestačí Svenssonovu tempu. Tři minuty po mužích se na svou plavbu vypravují profesionálky. Taktika pro tuhle plavbu bude určitě být před lusy. No, kluci mají 3minutový náskok, takže bych některé z nich chtěla stáhnout, trošku je pozlobit. Možná, že se vyděsí, když mě uvidí a budou vědět, že se přibližuji. Trvalo to jenom 700 metrů a Lucy Charles Barkley dotáhla první z mužů. Všichni ale ví, že to bude dlouhý den. Vidíte potom fotky ze závodu, jak lidé jsou všude podél kanálu. Celý ten podnik je speciální. To je jeden z klíčových momentů. Slyšíte také jejich skandování, slyšíte, jak vám fandí, vidíte ji na mostě a je to, jako byste byli v nějakém kotli, na nějakém stadionu. Jesper Svensson navyšuje svůj náskok. Někteří už ztrácí 2 minuty. Po 48 minutách a 27 sekundách Jesper Svensson je prvním mužem na souši. 2 minuty za ním jsou Brandon Curry, Andy Potts či David McNamee. Svensson nesmí ztrácet čas. Silní cyklisté se jej pokusí stíhat. Domácí hrdina Andy Dreitz, který byl druhým mužem loňského ročníku, je na průběžném 5. místě, ztrácí 3 minuty. Skoro o minutu rychlejší nežli Andy Dreitz ve vodě byla nejrychlejší žena Lucy Charles Barkley. Ta stanovila svůj nový rekord. Nejbližší soupeřce ve vodě nadělila skoro 5,5 minuty. Rachel McBrideová je také první ženou z kategorie pro následovatelek. Úřadující šampionka Daniela Blejmelová ztrácí 9 minut. Ostatní závodníci se stále popasovávají s kanálem. Já jsem skoro neplavec. Vlastně jsem začal plavat docela pozdě. Samozřejmě, že umím kraul, ale není to pěkné na pohled.
Rainerovi trvalo hodinu 41 minut a 43 sekund, než se vynořil z kanálu. Nyní usedá na kolo. Na účastníky teď čekají dvě kola. Dohromady dají 180 km. Na cestě je čekají tři stoupání mezi 6 až 10%. Jesper Svensson ze Švédska nadále drží náskok. Je to opravdu vyrovnané pole, myslím, že to je na tomto nejnapínavější. Je tady 4 nebo 5 borců, kteří jsou si velmi podobní po stránce výkonnosti. Samozřejmě, že Němci budou chtít na kole vyniknout. A je tomu tak, Andis, Dreitz a Becherer se dostávají do fantastického tempa. Když stoupáte na Solar Hill, především v prvním kole, když jste jedním z prvních, tak to se ani nedá popsat. Nejprve je to jako kdybyste najeli na zeď a potom vás někdo naložil do výtahu, protože to stoupání zvládnete co by dub. Dva Němci teď bojují o své umístění, Dreitz a Becherer. Je jasné, že Andy Becherer bude chtít uspět při svém debitu v tomto závodě. 42letý Američan Andy Potts zůstává stále na dostřel. Lídr Jesper Svensson pak ztrácí tempo. Cameron Worf se přibližuje a stejně taky šampion ročníku 2017 Bar Arnouts. Mezi ženami Lucy Charles Barclay nadále navyšuje svůj náskok. Já se snažím vždy jet svým vlastním tempem, ani nevím, co se děje za mnou. Prostě jenom poměřuji své vlastní síly. Myslím, že na kole jsem rok od roku silnější. Myslím, že tady bude opravdu hodně závodnic, které budou těsně za sebou a pokusí se společně stíhat Lucy. Možná, že utvoříme nějaký balík, abychom si pomohli. No a je tomu tak, při prvním stoupání na Solar Hill se skupina závodnic sjíždí dohromady. Ve skupině je Daniela Blejmelová nebo Sara Crowleyová. Co na to lídrině závodu? Tahle trať se mi opravdu líbí, je to podobné silnicím ve Spojeném království, jsou tam mírné kopce, na to jsem zvyklá. Myslím, že za mnou budou silné konkurentky, asi jim nebudu schopná příliš ujíždět, ale chci pošetřit cíly na běh. Pro tisíce dalších účastníků je závod v plném proudu. Co na to Rainer Cordes, který tento závod absolvoval už 27krát. Když přijíždíte na Solar Hill, tak víte, co očekávat. Představujete si tu pravou hlou zatáčku a najednou cítíte, že najíždíte do zdi. Je to, jako by se před vámi uzavřela nějaká brána, pak víte, že musíte zabrat a že vás v tom publikum nenechá. Je to prostě šílené. Na čele probíhá úplně jiný souboj. Souboj o pořadí. Dreitz chce útočit a stejně taky Becherer. Chtěl bych být mezi nejrychlejšími na kole. Rozhodně nikoho před sebe nepustím bez boje. A určitě si sáhnu na dno svých sil. Samozřejmě, že nechci potom úplně pokazit maraton. Úsilí německého závodníka se vyplácí. Andy Potts ho musel nechat jet po 145 kilometrech. Dreitz a Becherer se teď ve druhém kole snaží o to víc. Po 5 hodinách a 6 minutách a 25 sekundách Andreas Dreitz se dostává do další fáze závodu. Těsně následován Andreasem Bechererem. Rychle nazout běžecké boty a vzhůru na maraton.
Andy Potts ztrácí skoro 3 minuty. Pro něj to už bude velmi těžký úkol, chce-li stáhnout běžce před sebou. Matt Arnold se ztratil hodně času a teď potřebuje zaznamenat fantastický běh, aby se dostal na stupně vítězů. Mezi ženami nadále vede Lucy Charles Barkley. Hodně trénujeme, sledujeme data, sledujeme puls. Já jsem někdo, kdo to rád ví. Dříve jsem plavala a potřebovala jsem mít data, potřebovala jsem vědět, jak se mi daří, takže teď jsem ráda, když vím, jak si stojím, kde mám víc zatlačit. Ale je to prostě závod, musíte se také adaptovat na tempo soupeřek a když víte, jak se daří jim, tak můžete hrát takticky. Úřadující šampionka Daniela Blimelová dokázala manko stáhnout. Britka má však stále pohodlný náskok. Lehce přes 6 minut. Daniela Blimelová je na průběžném druhém místě. Poté, co o týden dřív nedokončila evropský Ironman kvůli problémům s trávením, teď to vypadá, že je ve formě. Rainer Cordes říká, já se vždycky snažím nenechat se unést tou hudbou, tím bubnováním, které je podél trati, ale jakmile slyším třeba Rockin' All Over the World, tak si nemůžu prostě pomoct a šlápnu do pedálu, co to jenom jde. No a potom za to musím platit. A říkám si, jak jsem byl hloupej. Třetí část se stává z maratonského běhu. Na účastníky čeká klidnější běh podél kanálu a potom dva úseky centrem rotu. Řeknete si, budu plavat 3,8 km a to stačí. Potom k tomu přidáte 180 km na kole. I to za jeden den je až kam. No a potom ještě běžíte maraton. To je prostě zběsilost. Cameron Worf a Jesper Svensson jsou velmi rychlými běžci a jsou na 4. a 5. místě. Přibližují se Andymu Pottsovi. V posledních kilometrech Drejc začíná útočit a chce se vzdálit od Andyho Becherera. Tyhle dlouhé triatlony jsou obrovskou výzvou. Ráno ani nevíte, jestli se do toho chcete pustit. Říkáte si, jestli je to dobrý nápad. Ale potom se přibližujete k cíli a víte, že se testujete a hodně vás to motivuje. Tentokrát ovšem Andreas nedokázal udržet tempo svého krajana Andyho Drejce. Navíc se před ní dostali Svensson a Worf. Ti teď útočí. Já jsem nikdy nedřel víc než na běžecké části. To je pro mě obrovská vášeň. Mám obrovskou motivaci, chci do toho dát maximum a je to pro mě splněný sen běžet na triatlonu. Jasně, že trošku doufám, že mě němečtí fanoušci poženou dopředu trošku víc než ostatní. V polovině maratonu Jesper Svensson se posunul na druhou příčku a stíhá Drejce. Lucy Charles Barkley zatím běží svůj vlastní závod a odolává tempu soupeřek. Víte, někteří říkají, že tyhle dlouhé triatlony jsou z 90% o mentální stránce a z 10% o fyzičce. Samozřejmě, že je fyzicky možné takový závod absolvovat, ale absolvovat ho takhle tvrdě, s takovým tempem, musíte být fit, to je jasné, ale pokud nemáte správně nastavenou hlavu, tak se s tím nedokážete vypořádat. Potom to daleko nedotáhnete. Jak tedy Britku motivovalo loňské druhé místo? No, loni jsem samozřejmě v cíli nestrávila tolik času, připomínalo mi to takový trošku sprint, ale byla jsem úplně vyčerpaná, ale pamatuji si, že tam byl obrovský hluk okolo, bylo to prostě zběsilé.
Vypadá to, že Britka tentokrát absolvuje svůj vlastní závod. Určitě to pomáhá, když jste Němkou. Myslím, že je to takové vědomí, že běžíte doma, v domácím prostředí. Fanoušci fandí jako smyslu zbavení. Je to tady unikátní. To, že jsou fanoušci podél celé trati, je opravdu úžasné a vymáčkne to z vás maximum. Já se na to pokaždé těším. Není to úplně běžné, že podél trati je tolik lidí. Sara Crowleyová z Austrálie se posunula na třetí místo a chce útočit na stříbro. V triatlonu máte opravdu velmi speciální vztahy mezi všemi závodníky a také mezi gentlemany. V neděli všichni běžíme jako jeden. Je tady spousta vzestupů a pádů v závodě a když profíci dokončí, tak povzbuzují ostatní. Jsou to velké příběhy. Všichni bojujeme sami se sebou, abychom se dostali do cíle a myslím, že proto je triatlon tak speciální. Pro domácího borce se ročník 2019 stal nezapomenutelným. Vícemistr z loňského ročníku si pošetřil síly pro běžeckou část a nakonec ji zvládl. Téměř dokonale. Vítězem se stal Andreas Dreiz. Já těžce hledám slova, ani to nedokážu popsat, jsou to úžasné emoce. Už loni to bylo skvělé, když jsem byl druhý, ale tohle se nedá s ničím srovnat. Během dne tady bylo tolik zestupů a pádů, je úžasné být v cíli. Druhé místo nakonec urval Jesper Svensson ze Švédska. Na Dreize ztratil 3,25 minuty. Australan Cameron Wurf dokončil stupně vítězů. Bart Arnaud se ztratil na bednu 40 sekund, pátý byl David McNamee a Andy Potts se musel smířit se sedmou příčkou, těsně za Alessandrem De Gasperim. Mezi ženami celému závodu dominovala Lucy Charles Barclay. Zaútočila už v plavecké části a nakonec si pohlídala svůj velký náskok. Znamená to pro mě strašně moc. Loni jsem byla druhá, ztratila jsem 9 sekund. Tentokrát jsem cítila obrovské pnutí, abych se sem vrátila a konečně vyhrála. To je to, co jsem chtěla. Tvrdě jsem dřela a tohle je prostě nejlepší závod, jaký jsem kdy absolvovala. Chci se sem zase vrátit a znovu bojovat o čelo. Druhou příčku brala Australanka Sara Crowleyová, která překonala loňskou šampionku Danielu Blaymelovou. Pomyslnou bramborovou medaili vybojovala Agnieszka Jeřiková z Polska. Dodejme, že Češka Simona Křivánková brala 22. místo. Náš místní hrdina Rainer Cordes po 14 hodinách, 28 minutách a 5 sekundách triatlon zvládl. Byl to pro něj mimořádný počin. Po 28. Rot je pro mě jako druhý domov. Já se vždycky cítím, že se vracím domů.